Ahoj kačeři, konečně nám vyšla verze 13 programu Geooh a my se dnes podíváme na nastavení a na novinky, které můžete v této verzi vidět, očekávat a používat. Úplně první, než půjdeme na novinky, se koukáme na živou mapu, kde tady nad kešemi můžete vidět FPčka, favorite pointy. A dobře si zapamatujte, jak jsou tady takhle pěkně vidět, protože se k tomu budeme vracet, až budeme procházet nastavení, tak abyste věděli, o čem přesně mluvím. Jo, favorite pointy neboli FPčka, který uděláte, můžete tady nově zobrazovat u keší. A teď už se budeme podívat přímo do nastavení a na novinky, které jsou ve verzi 13. Je jich dost, tak pojďme na to. Úplně první novinkou je tady informace o zkrácených informacích. V angličtině tam bude light napsáno. Zkrácené informace znamenají, že ten seznam, který máte vytvořený, může to být tady u jakýhokoliv seznamu, znamená, že máte stažené pouze zkrácené informace ke keši. To znamená, neuvidíte Winpointy, neuvidíte Adventure Lab a neuvidíte ani ty FPčka, u těch keší na mapě. Abyste tohle všechno viděli, musíte si stáhnout úplné informace. Ty úplné informace se stahují tady přes obnovení, ano, a úplný. Jinak samozřejmě si v nastavení můžete nastavit, jestli třeba u těch rychlých seznamů chcete jenom zkrácené informace nebo úplné. Ty úplné znamenají potom, že v terénu se vám bude stahovat víc informací. Takže kdo třeba má omezené množství dat, doporučuji si udělat ten seznam dopředu a v terénu tu živou mapu nepoužívat. Tak, já jsem to pustil. Vidíte, že jich tam mám 1000, takže to asi nebyl úplně dobrý nápad. Já to zastavím a půjdeme dál. Jsme v nastavení a vezmeme to postupně od začátku. Takže něco nám tady zůstalo, spousta těch nastavení tady zůstala. Zobrazit mé nálezy, mnou ukryté, vypnuté keše, zobrazit Adventure Labs a stažení zkrácených informací. Pokud tuhle informaci zatrhnete, budou se vám stahovat pouze ty zkrácené informace, tak jak jsme si řekli na začátku. V angličtině tam mluvíte light, v češtině zkrácené informace. Automaticky otevřít, jasně. Nějaké drobnosti tady nejsou teď přeložené, nicméně ty texty tady jsou povětšinou v češtině, takže nebudete mít problém třeba tady center on my location je vyloženě vycentrovat na vaší pozici při otevření mapy, takže ten popis je v češtině, tak asi nebude problém potom dodělat češtinu, nicméně v tuhletu chvíli se tam budou dělat někde nějaká chyba a je to v angličtině. Asi to nevadí, je to snad pochopitelné. Tak. Tady jsou klasické věci, ukázat velikost kontejneru, velikost schránky, tady jsou věci v keších, zobrazovat, popisu keše, zobrazit poloměr keše, tak keše v okolí, jasně, to zůstávalo, velikost ikon seznamu, důležitá, ne, to ne, omlouvám se, na to ještě dojdeme. Tak, já se omlouvám, mě trošku zlobí myš. Tak, já to vezmu za ten posuníček takhle, asi to bude jednodušší. Tak, tady je to, o čem jsem mluvil, můžete použít i to light, nebo respektive ty zkrácené informace i pro ty rychlé seznamy, tady pro ty 4. Kdybyste se někdo divil, jak je možné, že já tam mám Adventure Lab, seznamy v okolí a takový, tak se to nastavuje tady přes to tlačítko, tady si zaškrtáte ty, který tam chcete mít. Tohle všechno zůstává. Logy. Nově přibylo do Geooh počasí. Vy se u jednotlivých keší můžete podívat, jaký je v místě té keše počasí a můžete i pomocí tohoto tagu logovat potom počasí v logu. Přímo v logu, když logujete cache. Seznam tady těch zkratek nebo těch tagů je potom tady, takže veškerý, který tady jsou, můžete používat v tom logu a oni se automaticky doplní. To bylo i v minulý verzi, přibylo tam to počasí. Tak, Úryvky protokolu, tady máme ty záznamy upvotes, to znáte taky, jestli je to dobrý příběh a takový inspirativní, tak nějak to tam myslím je. Tak, jedeme dál, předměty, tady nám asi zůstalo všechno při starým. Můžete tady samozřejmě rovnou natvrdo vybrat ty předměty, které chcete, abyste tam u toho logu měli. Já tady mám nějaký, který bych tam mohl zaškrtnout, ale to taky zůstalo. Rovnou se budou potom ukazovat, když budete logovat a budou se logovat zároveň s vaším logem. Tak, waypointy. Zobrazit všechny zastávky pro Adventure Lab, dobrý mít zatržený, pokud tam ty labky chcete. Zobrazit všechny waypointy, potom ukazují waypointy u cache, taky zůstává, bylo to i ve starší verzi, to znamená, uvidíte tam parkoviště a zajímavé místo a tak. Google Maps. Použití stylu mapy geocaching, docela dobrý, použití tmavého režimu. Nebo použití vašeho mapového stylu, pokud ho máte vytvořený. Tímhletím se tuhle chvíli nebudeme zabývat. Mám pocit, že to bylo i ve starší verzi. Alternativní mapy. Tahle funkce je dostupná jenom v tom placeném členství, v tom rozšířeném, což je zhruba cca $1 na půl roku. A tohle to tam bylo, použití serveru Dlaždic, použití offline maps, ty, který vy si stáhnete, byl o tom jeden díl alternativní mapy, který jsem vydal v minulosti, a přibyl nám tady tohle jedno. Bohužel to není ani jedno přeložený, nicméně tahle ta volba horní se týká jenom UK. Neznamená to Ukrajina, je to Velká Británie. Tahle první volba tady nahoře bude fungovat jenom ve Velké Británii. Takže pro nás v celku v tuhle chvíli nedůležitá v České republice. Tak, jedu dolů, mapy, velikost ikony na mapě. Tuhle volbu, pokud zmačknete, a teď se zase vracím k těm FPčkům. Pokud zvolíte automatické měřítko velikosti ikony na mapě, tak se tam ty FPčka u těch cacheů nebudou zobrazovat. Pozor na to, kdybyste to zaškrtli, nebudete tam mít ty FPčka u těch cacheů. Jo, myslím si, že 25 je dobrá volba. Tak, zobrazení počtu oblíbenosti, to jsou ty FPčka. Když je tam chcete, zaškrtnete. Počítání oblíbenosti cache, který mají více jak 50 FP, tak abyste tomu dali nějaký limit. Můžete samozřejmě dát 11. Ale... Tak, to, co přibylo nově, je použití mapových překryvů. Dřív jste ten mapový překryv mohli přidat rovnou v mapě, nicméně to jste tam zadali jednorázově. Vy si tam ty mapové překryvy teď můžete zadat na tvrdo, zvolíte si tady složku a tady, který chcete použít, víte, já že mám okresy. A já v tuhle chvíli vidím hranice okresů v České republice, protože tady sice jsou v Geooh jakoby hranice okresů a států, nicméně jsou tam přidaný zatím jenom, mám pocit, pro Spojené státy, Velkou Británii a Austrálii. Zbylé země tam v tuhle chvíli nejsou. Ale vy si je můžete takhle přidat pomocí KML nebo KMZ nebo GeoJSON a můžete je tam mít takhle zobrazovaný i vy, pokud si je stáhnete. Já, když tak, se pokusím dát dole odkaz pod videem na okresy a kraje v České republice, tak abyste mohli použít ten soubor, který já tady používám. Tak, pojedeme dál. Tady jsou asi všude věci, které byly i v minulý verzi. Mapové značky klastru. To znamená shlukování těch značek dohromady. Zase se vracím k těm FPčkům na mapě. Pokud tuhle volbu budete mít zatrženou a budete chtít, aby se ty značky shlukovaly, zase se nebudou ukazovat FPčka. Zase tam ty favorite pointy nebudou vidět. Jo, pozor na to, potom byste pátrali v těch nastaveních, čím to je, a může to být způsobený tímhletím, že je tam nemáte. Jo, zase se vracím k tomu, co jsme si ukazovali jako první. Ukázat spojnice do cíle, takže to je všechno zůstává. Vlednutí kompasu, všechno zůstává. Trasy. Trasy, teď si nejsem jistý, jestli tam byly. Tady to je vlastně zaznamenávání trasy, takže tohle to tam bylo. Navigace, zase jsme si ukazovali v jednom z minulých dílů, takže se můžete podívat tady, jak funguje navigace na nějakou cache pomocí externí aplikace. A jedeme dál, hranice krajů, zobrazit kraje. Tak to je to, co jsem říkal, že to funguje jenom v těch 3 státech, no v těch zemích. Tak, adresář pro Wherigo. Všechno zůstává. Tak, různé ukázal. Povolit GeoVer. Můžete samozřejmě, pokud máte hodinky s Androidem, to tady povolit, aby to fungovalo. Máme tady funkce GeoAuto. To je taky novinka. Výběrem povolíte podporu GeoAuto vozidle se systémem Android Auto. Super. Máme tady povolení rozšířen reality. To vám bohužel neukážu, protože já tohleto nastavení emuluju v PC, nicméně tady vlevo teďko vidíte, jak vypadá použití rozšířen reality. Si ukážeme, kde to potom zapnout. No, kdo používá předplatný, nebo se bude chtít odhlásit z aplikace, tak nově je tady odhlášení. Dřív jste pro zrušení předplatného, což je ten $1 na půl roku, museli jít na GeoPlay, teď už nemusíte, můžete tady zrušit, odběr předplatného, ono se zruší a tady se můžete odhlásit. Taky je to líp dohledatelné, než to bylo v těch verzích předtím. Předvolby, asi všechno jasný. Další novinkou je hill shading, nebo taky chcete-li stínování vrcholů, ale pozor, tahle věc jde použít jenom s některými mapovými tématy u alternativních map, takže třeba téma Elevate, tam to funguje skvěle. A Geooh teď nově spolupracuje, nebo spolupracuje, dá se do Geooh stáhnout automaticky stínování od NASA. Ale pozor, tyhle soubory jsou poměrně veliký, takže počítejte s velkým objemem dat, takže zároveň i s velkým objemem místa na vašem disku. Vždycky se to stahuje pro tu oblast, kterou máte na mapě navolenou. A jelikož jsou tyhle data celkem objemný, tak vy samozřejmě můžete si sehnat jiné data, které budou méně objemnější a přidat si je tam, tak jak jsme si ukazovali v jednom z předešlých dílů o alternativních mapách. A jak teda přidáte v automatickém režimu toho stínování, to si teď ukazujeme právě na obrazovce. Stáhnout stínování vrcholů. Objeví se vám to upozornění o tom, že se to stahuje pro aktuální hranice mapy. Zároveň si můžete nechat dát vysvětlení. Chviličku počkáme, uvidíme. No. Tak a rozdíl je, myslím, viditelný. Ještě tady vlevo, teda respektive uprostřed obrazovky vidíte rozdíl mezi stínovanou mapou a nestínovanou. Tak, to je další novinka. A ještě si ukážeme to naše jedno levý menu tady nahoře na těch třech čárkách. Tak, jdeme tady do toho našeho levýho menu. Máme tady klasiku, geocaches, profile, Wherigo. Tady se dá pustit Wherigo, pokud byste ho chtěli pustit samostatně. Seznamy GeoTours, skenování kódu předmětu. Docela dobrá věc, která přibyla s novou verzí do Geooh, je skenování kódu předmětu, ale nově, skenování tam samozřejmě bylo, ale nově nemusíte skenovat pouze jeden kód, ale můžete jich naskenovat víc. Uprostřed zase vidíte, jak to funguje na obrazovce, takže vy samozřejmě můžete mít třeba obrázek nebo sfocený dokument z Wordu, kde těch kódů bude víc. Bývá to třeba na eventech nebo na giga eventech. A vy potom ty předměty jednoduše zalogujete pomocí skenování kódu předmětu. Je to úplně jednoduchý. Můžete si je tam přidat do dávky, ta dávka se vám potom objeví tady v logování předmětu a všechny ty předměty potom, které jste si naskenovali, budou zde. A vy si je vyberete a můžete je krásně zalogovat. Tak, to byla další novinka, kterou obsahuje Geooh ve verzi 13. Pokud byste chtěli něco vědět o Geooh, tak dole, úplně dole, máte popis Geooh verze 13.0.1, to je ta aktuální moje. Když na to kliknete, můžete si rozkliknout tady jednotlivé ty záložky a podívat se na nějaký konkrétnější detaily. A my si teď ještě ukážeme to, co jsem slíbil, a to je, kde najít tu rozšířenou realitu v menu. Tak a rozšířenou realitu najdete třeba na živý mapě, ona je to v celku jedno. Rozkliknete si pravý horní menu a jedna z těch záložek, kterou tam teď vidíte, je AR view. A to je právě ta rozšířená realita. A to, jak ta realita funguje, jste už viděli na tom videu, který tam běželo někde v polovině tady na té naší ukázky. Děkuju, že jste dnes dokoukali až do závěru našeho videa. Přeju vám mnoho úspěchů při geocachingu a zároveň mnoho úspěchů při lovení s aplikací GeooGo. Omlouvám se, pokud tam byly někde nějaký zádrhely, a lovu zdar, to vám přeje Tomíček a budu se těšit někdy příště u nějakého dalšího našeho videa. Ahoj!